Tak schválně, pojďme si pokecat o tom, jak dopadly volby v Rusku prezidentské volby byly určitě to víte, trvaly krásné tři dny. A z nějakého důvodu, z nějakého totálně záhadného důvodu, se zdá, že prostě nakonec vyhrál Putin. Je to totálně překvapivý. Myslím si, že tady dělat si srandu z toho, že to je překvapení, je jedna z těch nejvíc momentálně trapných věcí, co člověk může dělat, teda pokud nesleduje Šilou na TikToku. Ale celkově, celkově teda chci hlavně mluvit o tom, chci hlavně mluvit o těch věcech na který se mě lidi ptali na začátku streamu. Protože mi přijde, že zase nejsou trochu pochopený volby, a Vlad Vexler pro změnu, absolutně tady si myslím, že, že je ta významná autorita pro nás v tomhle ohledu. Vlad Wexler na to dělal rozhodně video na hlavním kanále jeho, což doporučuji doporuču vidět, doporučuji zkouknout. Takže tady, tady vám ukážu hnedka, kde ho můžete krásně najít. Tak tohle je samozřejmě Vlad Vexler chat a pak je tady, tady je jeho jeho krásný video o tom, proč, je, proč jsou ty volby důležitý. Proč jsou ty volby důležitý, zároveň tuším, že video o tom, proč v takovýchhle režimech jsou důležité volby, tak dělal tady William, William Španiel, zase William Španiel asi můžeme najít hnedka tady, kdy... by why Autor Elections, taky velice doporučuji tady tohleto video. celkově můžete najít a tuším, že, že se toho snad dotýkal i ten Andres Pak Nielsen. Každopádně, co tady tohleto znamená, proč je to proč je to důležitý, jakým způsobem jsou sfalšovaný a sfalšovaný. Jak říkám, z nějakýho z, z nějakých věcí budu trochu papouškovat tady tyhle, ty, tady tyhle ty autory, který už jsem zmiňoval, a, takže pokud chcete kvalitnější, kvalitnější obsah tam v angličtině, vy dostanete tu, a, tu rychlou, a, rychlou ošklivou, ošklivou, verzi, a, kterou tady vytvářím já. Takže Putin teda dostal 82,26% podle těch předběžných, předběžných nějakých výsledků, já jsem odhadoval 86, ale proč je tohle to důležitý, proč ty volby vůbec teda jsou? A, proč ty volby jsou? Je to, kvůli, je to určitý rituál, Legitimnosti. Jo, Takže z toho důvodu můžete vidět, že prostě ta celá Ruská, Ruská federace se snažila dostat co nejvíce lidí k volbám. Jo, dostat je co nejvíce lidí k volbám, protože to je důležité, aby prostě bylo vidět, že lidi šli volit, protože ve chvíli, kdy on dostane ty hlasy, tak to ukáže, že je legitimní a že to, co on dělá, je skutečně rozhodnutí lidu. Jo, to je ta klíčová věc. Je to, je to strašně důležité, aby to mohlo jako ukázat té společnosti samotné tady je člověk, který skutečně tady je zvolený tím lidem, je to rozhodnutí toho lidu, on zastupuje lid a i v té jeho vítězný, vítězný řeči v podstatě říkal, hele, já jsem jenom, já jsem tady jenom jako prostě mluvčí toho lidu, já jsem tady jako existuju jenom pro ten lid, to je ta důležitá věc, já jsem jenom ten v podstatě produkt toho, co chcete vy. Jo, to není, to není o mně, je to o vás, vy jste rozhodli, já jsem tady. Takže tohle je klíčová věc. Další věc, když lidi píšou tyhle jako 140%, že nedostal, nebo 104% a ta, všechny tyhle věci, to je hezké, vtipné, skvělé, úžasné, ale to, jaký jsou momentální výsledky, je pravděpodobně legitimní výsledek těch voleb. Jo, jako nebo, nebo, minimálně jenom lehce upravený. Jo, když máte takovéhle volby a lidi, lidi kolikrát právě vnímají tyhle věci, jako že sfalšované volby, že sfalšovaný volby teda znamená, že prostě budete upravovat lístky. Což ano, to je jedna z metod, jak to udělat, ale to znamená, že nemáte kontrol nad tím systémem. Když musíte kontrol, když musíte prostě manipulovat lístky, tak to ukazuje, že nemáte dobrou kontrolu, že prostě, že to znamená, že prostě lidi stále mohli hodit vlastně komu jinému pořádně, protože když manipulujete lístky, jenom to znamená, že ha, ha, může někdo hodit hlasně komu jinému. Ovšem, tenhle ten režim to má víc zmáknutý. To znamená, že Navalný byl ve vězení a mrtvej největší opozice, Naděždin, což byl člověk, který byl jako produktem Kremlu, nazvěme to, což znamená, že prostě byl opozice, která do nějaký míry byl schvalovaná opozice, ve chvíli, kdy dostal velké množství, velký množství podpory, tak se stal velice rychle neschvalovanou opozicí a byl vyhozený z těchto těch voleb, protože v podstatě opozice kolem něj se zjednotila, přičemž pravděpodobně ten, ten právě ten, ta myšlenka toho režimu byla ta, že opozice se rozhádá kolem Naděždina. Že prostě jelikož Naděždin byl teda jako produkt v podstatě té ruské vlády, tak to bylo vnímané tak, že, že nebude vnímané jako skutečná opozice, a to znamená, že opozice se bude hádat, zda je legitimní, není legitimní, bla, bla, bla. Obla, a akorát to bude znamenat, že v podstatě se začnou střílat mezi sebou, ale místo toho se stalo to, že v podstatě se řeklo, že ne, Naděždin je legitimní. Fak yeah, je, ať, je to, ať je to naděždin, všichni jsme za Naděždinem, pojďme, Naděždin je dobrý. Ta v tu chvíli, v tu chvíli bylo samozřejmě nutné ho srazit. A tady je přesně to co, to, co to bylo. Ty volby nejsou nelegitimní kvůli tomu, že by prostě byly sfalšované. Ty volby jsou nelegitimní kvůli tomu, že nikdo jiný nebyl puštěný pořádně k volbám, jako k tomu, aby mohl být zvolený. Jo, i ten Naděždin, který byl v podstatě jako docela šity opozice, jako v tom lolu, jako docela špatná, jako z toho hlediska, že většina opozičníků by ho tam nechtěla mít, tak stejnak jako tam nebyl puštěný. Místo toho proti, proti, Putinovi v podstatě stál uh, old school komunista, a uh, super nějaký nacionalista, uh, který byl obviněný xkrát z toho z, z, nějakých, z nějakých sexuálních, sexuálních obtěžování reportérek a pak tam byl ještě jeden, který ho jsem zapomněl. Jo? Což v podstatě všichni tyhle ty lety měly kolem 3%, protože uh, protože že ten jeden tvrdil, že je liberál, což ne, absolutně ne. Jako liberál v zajímavém světě, jako prostě, to nevím, nevím, jak by měli vypadat. Každopádně ano, všichni z parlamentu, v podstatě všichni lidi, kteří hlavně ani nedělali kampaň, a to je ta důležitá část, ty lidi nedělali kampaň, Putin dělal kampaň. Jo, takže to je, to jsou, to, to je ta úroveň těchto těch jako sfalšovaných voleb. Ty volby nejsou sfalšované tím, že by někdo rval falešné lístky do toho. Prostě to, ty lístky tam byly hozené z největší pravděpodobností a ty lístky šly z největší pravděpodobností Putinovi. Ale když ty volby přednastavíte takovýmhle způsobem, no to, to není úplně legitimní výsledek, že jo, v tu chvíli. Jo, jakože, jakože to, to není legitimní výsledek, že jo, v, takov, v takovémhle uh, v Říká, najdeš jim byl ten, o kterém se na západu říkal, že nastrčené a nakonec za na ním řekli, že v zápisu se bral hlasy z mrtvých duší. No, v podstatě ano, to je on. Jako ne, tak jako nastrčený, to, to, je zase ten, to nepochopení trochu té ruské politiky v rámci té. Uh, jako v rámci toho, když, když vezmu tu moje předchozí video. On je člověk, který věří v ty věci, ve který věří. Jo, není to člověk, který by kecal, který je jako nastrčený jenom, aby předstíral ty svoje pozice. Jde o to ale, že tu svoji pozici má posvěcenou tím režimem. Jo, to znamená, že jo, tohle je vosina v prdeli, to můžeme třeba vidět, řekněme, tady v rámci toho letou četu, třeba budeme předstírat, že já jsem prostě diktátor nebo tak, tak tady jsou lidi, kteří stojí v mojí jakoby opozici, ale ty lidi jsou schválení, protože já jsem je nevykopl. Jo, protože já bych mohl vybanovat všechny lidi, se kteří se mnou nesouhlasí, ale já jsem povolil jejich existenci tady, ačkoliv vím, že prostě jsou jako by v presile. Jo, takže tady, tady já samozřejmě nemám akorát víc těchto těch lidí, kteří by tady takhle chodili. Není to o tom, že bych byl nějaký schválený listy, ale prostě jde o to, že, že tady, tohleto, tady, tohleto, když je takhle nastrčený, tak to nezbytně neznamená, že to není stále organický, jenom je to povolený. A ta logika, ta logika je v tom, že v podstatě vy si vytvoří vlastní opozici. Vy víte, co ta opozice dělá, vy víte, jaká ta opozice je a uděláte to tak, že v podstatě zašlepete ty, co se vám nelíbí a zůstane tam jenom ta opozice, která se vám líbí, která potenciálně, já už se o tom mluvil v jiném videu, která potenciálně může být prostě nějaký debil, který ty názory prezentuje strašně stupidně. Jo, takže... Jo, takže kdybyste prostě byli, já nevím, v nějaký, v teokracii, která vládne prostě, říkám, s náboženským prostě hlediskem a měli byste nějaký odpor, nějaká opozice by byla ateistická. Jo, měli byste hromadu ateistické opozice, nebo nějaký množství ateistické opozice a měli byste tam člověka, který prostě má vysokou školu, vystudoval teologii, vystudoval re religionistiku, má prostě v tom doktorát a tak dále, tak toho umlčíte. Jo, měli byste tam člověka, který, který se věnuje diskuzím, prostě přečet to hromadu knih a to, to taky zastrčíte. A pak byste tam měli ateistu, který jako rád řve, no ale Bůh není vidět, <tějí> a ty si nikdo nikdy neviděl Boha, takže mi to vysvětli. A toho byste jako by vyvýšili, toho bys, tomu byste dali prostor, protože ten, ty jeho argumenty budou vypadat jako, že prostě veškerá vaše ateistická opozice je banda kreténů. Jo, v podstatě na tom to děláte. A tímhle tím způsobem vy můžete vytvářet vlastní opozici, že v podstatě zabanujete veškerý ty rozumný a ty největší debily necháte mluvit. Jo, takže to je, to je, ten způsob, jak vy můžete, jak my můžete v, v, takový, v režimech v podstatě měnit nějaké pohledy, pohledy, na určitý pozice. No, Každopádně tyhle ty volby, ještě ta, ta důležitá část tady tohle toho tady režimu, je samozřejmě ta depolitizace. Jo, a ta depolitizace taky spočívá v tom zase, depolitizace neznamená to, že lidi, lidi uh, nemůžou říkat svoje politické názory, spočívá to v tom, že, ne, že aktivně se snažíte vytvořit situaci, kdy nemají lidi politický názor. Jo, kdy v podstatě zase my si můžeme všimnout, že naše společnost, Česká republika, je extrémně politizovaná. To znamená, že každý člověk si myslí, že by to dokázal udělat líp než jakýkoliv politik. Jože, on by věděl, co má dělat, on ví, jak se zachovat prostě k Evropské unii, on ví, jak se zachovat k Rusku, on ví, co má říct tamhle Argentíně, on ví, jak má poslat prostě Spojený státy do prdele. Každý člověk tady ví přesně, jak se věci mají udělat, jak se má udělat mezinárodní obchod, jak se máme postavit k OSN, jak máme řešit Evropskou unii, prostě všechno ví. To je, to je politizovaný člověk. To, že to neví dobře, nebo to, že je absolutní, Idiot a nerozumí komplexitě těch věcí, to je detail. Důležitý je, že rozhodně ví, co se má udělat. Když to depolitizovaný člověk je, člověk, který, řekněme, já, když se kouknete na moje staré videa, naprosto retardovaný ohledně politiky nějakých věcí, tak já jsem byl extrémně depolitizovaný v tom, že já jsem v podstatě, moje politická, politický pohled na Českou republiku byl, hele, já nevím já nevím, já nevím, jak to udělat správně, já nevím, jak to udělat špatně, já nevím, prostě ať to nějak je. moje pozice k volbám byla ta, já nevím, pro koho volit, mě přijdou všichni nějaký divný, já nechci vlastně nic, já vlastně úplně si nejsem jistý, co může dopadnout dobře, co může dopadnout špatně, ať to, udělají, ať to udělá někdo jiný, ať to vyřeší někdo jiný, ať to takhle udělá. Což je velká část ruský populace. Velká část ruské populace, designem, je to tak designovaný, aby to tak bylo, je depolitizovaná a to znamená, že v podstatě na to koukají tímhle způsobem, že prostě v práci jim někdo řekne a půjdeš volit, a asi jako jo, no, a komu to hodíš? No asi Putinovi, já nevím, to je jako, že prostě komu jinému, jako ten Putin, jako Putin to nějak dává, já nevím, asi jako Prostě Putin. No, dáme to Putinovi. A to je v podstatě, jak je, to, jak je tam vytvářený. Aby vám do toho nikdo nekecal, aby, aby nikdo, aby to všechno zůstalo na tom, aby to všechno zůstalo prostě na tom, že tak to nech prostě rozhodne za tebe ten DAV, to znamená, že ty hlasy že prostě šli tomu Putinovi není neuvěřitelný i, od, i bez toho, že prostě mnoho lidí e, jako není, nejsou super fanoušci Putina, to je ta důležitá věc, to není o tom že lidi jsou fanaticky za Putinem, jo, to, to co tady vidíme, ten hlas neznamená, že lidi prostě totálně, absolutně jasně to stojí za Putinem a to jsme třeba mohli vidět, když Prigožin běžel na Moskvu, když jako, když právě Prigožin běžel na mozku, tak reakce důstojníků a reakce prostě vojáků a tak nebyla: Musíme ho zastavit za každou cenu a bránit Putina. Ale bylo to: Já nevím, možná to tak je, možná to tak není. Uvidíme, jak to dopadne. Uvidíme, něco se stane, něco se nestane. Ale já nejsem tady od toho, abych rozhodoval, co je správný a co není správný. Jo? Což je právě trochu problém jako depolitizované společnosti, jo? protože depolitizovaná společnost funguje docela dobře, když jako není konflikt, protože ve tu chvíli ovládáte tu společnost, ale ve chvíli, kdy je konflikt, tak hodně těch lidí jako nejsou to lidi, kteří za váma budou stát, nejsou to ty lidi, kteří se za vás budou být, jsou to jenom ty lidi, kteří budou rozhazovat rukářka, Já nevím, uvidíme, uvidíme, jak to dopadne. Což je ten důvod, mimochodem zase, proč potenciálně je ten, by, byla nebezpečná ta opozice. Jo, protože ty lidi můžou říct, já nevím, tak to hodím té opozici. Což je taky blbý, že jo? To taky nechcete, aby se stalo. To znamená, že vy vlastně musíte to dát tak, aby já nevím, tak to hodím Putinovi, je, ten, je ta, implicitní, jako ta, ta implicitní pozice, kterou chcete vytvořit. Jo, vy nechcete, aby to prostě bylo ty, ty lidi, kteří, že samozřejmě jsou odpůrci, jsou jasně daný odpůrci a jsou jasně daný příznivci. Ale většina lidí je, já nevím, já to neřeším, já to nechci řešit. To znamená, že prostě já půjdu k těm volbám, protože lidi budou držkovat, že jsem voleb nebyl, takže já tam musím mít ale já to prostě hodím tomu, tomu Putinovi, protože proto, protože prostě to nebudu řešit. Jo, a tady z tohoto toho hlediska říkám, je ta důležitá, to je ta důležitá část, jako to je to, to jako důležité, jak vnímat tu, tu, ruskou politiku. Jo, to, že, to, že má tuhle tu podporu, neznamená, že to je prostě ohromná podpora, ačkoliv on to tak samozřejmě bude prezentovat. Jo, ačkoliv to tak bude prezentovaný právě, právě v rámci toho, anebo někteří lidi budou se snažit prezentovat to tak, že tu podporu nemá, jakože vůbec žádnou a že ty hlasy tam skutečně nebyly. Ovšem ty hlasy tam nejspíš byly, ale ty hlasy nebyly z hlubokého přesvědčení, ty hlasy byly z apatie. Takže tak. Sakra, jsem tady nedal reklamu. Píte Alchemistra a kupujte vědecký To Takže tak.